Takže čau lidi, tady Majky a vítám vás u 11. videa z našeho adventního kalendáře. A dneska se tady s Beskym utkám o to, kdo postaví lepší hrad. Čau Besky. Čau. Tak jdeme na to. OK, Besky, spouším stopky a máme jednu minutu. Teď. Tak jdeme na to, OK. Jo, první blok, to musí být nějaký dobrý. A OK, takhle budou základy. Tady tohle to využijeme. Jo, a nějakou pěknou barvu musíme dát našemu hradu. Asi, jo, tady ta bude dobrá. OK, až mám bloky, budu stavit. Já fakt doufám, já jsem nikdy neviděl teda tvoje stavby, jo, ale doufám, že jsem tě úplně nepodcenil a že mě tady úplně nezničíš v tom stavění. No jako já jsem se trochu připravoval, takže uvidíme. Ty krásu, pozor. OK, začínám mít docela strach, ale to snad půjde, tak. Máme posledních 20 vteřin. What? To úplně bylo strašně rychle. What? Počkej, ne. Tak to ne, tak to ne. 20 vteřin? Já to úplně stíhám. OK, OK, poslední hradby, máme fakt už malinko času. OK, tak jo. Tak, OK, a čas zazvonil. Ty krásouky, tak to jsme to stihli krásně. Tak, tak. A jako já si myslím, že něco jsem postavil a jdem se kouknout na Beskyho stavbu. Kdo tady zvoní? Já jsem to slyšel. Tak nepříjemně, to mě budí každý rád. OK, server, znič stěnu. To je dobrý, okay. Já jsem vůbec nestíhal, jako já jsem si myslel, že budeme mít trošku víc času a udělal jsem takový malý hrádek a co na to říkáš? Jak mi se to líbí, hodně se tady použil teda různých bloků, je to takový tmavý hrad, jako nějakého černokněžníka a já jsem se snažil teda pracovat i se dřevem, abych tam udělal nějakou věž. No já vidím to, jo, fakt jako ta věž je hustá, že se takhle rychle stihl. Fakt nemám tušení, kdo tohle kolo vyhrál, takže lidi, rozhodně to napište do komentářů a my se jdem vrhnout na 10 minut. To je krásno, to bude výzva. No Besky, já si myslím teda, že první kolo bylo fakt zajímavý a jdem se vrhnout na 10 minut. 3, 2, 1, teď. OK, tak jo, teď to budu muset dělat trošku rychlejší než předtím, protože předtím jsem to fakt jako hodně podcenil a tebe jsem taky docela podcenil, tyjo, co jsem koukal, tak si postavil fakt hodně hustou stavbu. Ale okay. Jako já říkám, já jsem se připravoval, měl taky celkem dobrou stavbu, ale teď se připrav. OK, já už teda začínám stavět. Já taky. A hele, co je podle tebe nejdůležitější část hradu? Jako je to třeba věž nebo hradby? Myslím si, že rozhodně hradby, je to i o toho slova. Jo, OK. A to je docela silný slova. A já teda si myslím, že spíš ta věž, že prostě když máš nějakou pořádnou věž na hradu, tak lidi fakt ví, že je to hrad. Věž může být rozhledna, že jo? Jo, to je pravda, to je pravda. Ale tak, já to zkombinuju, nějak udělám hradby, udělám i věž a podle mě to bude hodně hustá stavba. Tak hele, OK, to vypadá docela pěkně. Tak a tadyhle už to začneme hodně zvyšovat. Ok, já už tady to skoro první část hradu hotovou. Já se úplně strašně blbě orientuju v tom času. Ale zbývá nám ještě 8 minut. Tak to je super, to je úplně, hele, ideální. Přesně to jsem chtěl slyšet. Tak hele, děláme tady takovouhle tajnou věc, o které ti neřeknu, protože bychom potom okopíroval. Ok, jako, hele, já jsem ti o tom neřekl, ale já jsem od včera nejlepší builder v západní Evropě. Fakt? Až takhle se trénoval, jo? Až tak jsem trénoval. Takže jako, máš se čeho bát? No, hele, upřímně, po té první stavbě se docela bojím, ale myslím si, že to nějak zmáknu prostě, že si nějak poradím. Protože mám tajný eso v rukávu a tím jsou úplně epický stavby, které ti teď ukážu. OK. 3 minuty jsou za náma a já mám teda první část hotovou. Ty krása, já jsem teprve teda u předku toho hradu, no. Doufám, že ho stihnu dostavět celý, že to nebude jenom přední stěna, ale zatím, tyjo, počkat, zatím to vypadá fakt hodně dobře. Tak já se snažím co nejrychleji, co musím to stihnout. Já to úplně pokládám jeden blok za druhým, aby jsem to fakt jako stíhal na ten čas, tak uvidíme, no, snad se mi to povede. Budeš dělat nějaký vnitřek toho hradu? Vnitřek, tyjo, za 10 minut to asi nestíhám. Tak jo, já se pokusím úplně dostavit ty stěny, no, já jsem tajně doufal, že tohle co řekneš, takže to je jedině dobře. Tak hele, doděláme tady tu přední věž ještě. No a my už se blížíme k polovině času, jenom 45 vteřin a budeme za 5 minutama. Krásně, ten čas utíká strašně rychle, ale jsem potom reálně hodně zvědavej na tu hodinovou stavbu. To bude sranda. Jako, ale na druhou stranu to taky uteče strašně rychle, takže uvidíme, co za hrady postavíme. Tak hele. Míříme tady, ty jo. No já jsem ti to neřekl, já jsem profesionální muzikant, stavitel a básničkář. No, tak to abych se bál.
To se bojí. Tak, a okej. Okay. Já tu docela rychle dokončuju druhou stěnu, ale tím, že už jsme za půlkou času, tak nevím, jestli to budu stíhat úplně. Fakt doufám, že jo. Tak já se zatím tím celkem sebevědomě, protože už mám skoro polovinu hradu hotovou a jsme v půlce času, s tím, že jsem ještě předtím vybíral bloky, takže myslím, že bude to natěsno, ale mohl bych to stihnout. Já fakt, fakt doufám, tak pojď rychle, rychle. Hele, ještě tak kousek doděláme. Krása, já fakt vůbec nemám tušení, co ty tam prostě stavíš, jsem úplně z toho nervózní, protože jako, viděl jsem tvoje stav na survivalu a no, mám se čeho bát. Ale zase, jako máme jen 10 minut, jo, většinou ty stavby zaberou fakt mnohem díl, takže takový strach úplně mít nemusíš, ale co se věřím, tady to je taková dobrá stavba. Hrady přece jenom jsou hodně oblíbený v Minecraftu a jo, já už jsem oficiálně za půlkou. No já ještě ne teda. A už nám zbývá jenom 3 minuty. No ok, tak to je hodně blbý. to je hodně blbý. Tak, takhle, rychle. Tak to budou úplně ty největší speedy, co jsem kdy dal. O ne. Okej, budeme dělat, že tady to nikdo neviděl a že tady ta věž je naprosto... No je naprosto symetrická, já jsem to tady udělal krát blbě. Dobrý, a nic jsem neřekl. Tak, ještě tady poslední stěnu, co musím dostavět a budu mít celý hrad hotový. Tak já se úplně soustředím, ty krásu, já jsem skoro teď zapomněl mluvit. A tak já úplně fakt položit ty bloky na ty místa a když se nestrefím, tak vím, že přicházím o 3 sekundy, protože čas nám jako rychle tíká. Už necelý 2 minuty máme, ok, turbo mod zapínám. Jo, já fakt jako jedu, já jsem sem přidat dost věcí, ale asi to úplně nebude možný. Minuta a půl, panebože, co utíká tak rychle, já úplně teď drtím tu myšku. Já taky. Ještě si z toho PvPčka máme natrénovaný ty CPSka. Já zrovna ne, já PvPčku úplně moc nejedu, ale to stihnu, no, snad to stihnu, když tak budu mít v hradu trošku pár děr, ale máme dělat, že tu nejsou. Máme fakt dělat, že tu nejsou. Tak, to je podle mě největší výkon, co jsem jako podal za poslední dobu. Doufám, že to bude stát za to a že nepostavíš nějaký úplně ohromný hrad, který bude mnohem lepší než ten můj. A už zbývá asi jenom pár sekund, co? Už zbývá, hele, no, 40 vteřin. Dobrý, hele, dobrý, to stíhám, aspoň takhle. Yes, ok, mohl by můj hrad mít jenom 3 věže, nevadí. A tak, ještě poslední věc. Ok, 15 vteřin. Oh no, oh no. A čas vypršel. Ok, hele, já si myslím, že jako něco jsem stihnul. No a jsem zvědavej, trochu se dokonce i bojím tvojí stavby. Já jsem docela spokojený s mojí stavbou, docela se mi to povedlo. Doufám, že se to bude líbit tobě a doufám, že se to bude líbit i lidem. A asi můžeme jít na tom. Ok, server znič stěnu. Oh, nice, ok. Ty krásu, pár hustě. 2 věžičky, mám teda 3, chci se chlubit. Vím, že tady máš i takhle bránu zavřenou, jo? Jo, no jasně, nemůžeš se jen tak dostat do hradu, že jo? Já jsem to nechal otevřený pro návštěvy. Dobře, já ti udělám prohlídku, takže tady je vstup. Mm-hmm. Jo, tady samozřejmě 2 věže s okýnkama hezky. A tady je hezký ohýnek na zahřátí, jo? Wow, můžeš si tady třeba představit nějaký stánky, nějaký domečky si tady můžeš představit. Jo, vidím je tady, no, úplně teď tady kolem mě jsou všude. Ok, no a jako, já si myslím, že tvoje stavba je rozhodně dobrá, je to takový jako víc čtverec, no. Já si myslím, že věže by měly být vyšší než hradby, jako. To je možný, ale taky to tak být nemusí, že jo. Vlastně můj hrad je důkazem toho, že věže můžou být stejně vysoký jako stěny. No, jako, tvůj hrad je dobrý, ale myslím si, že to má víc detailů, bezky. No, hele, asi budem muset nechat rozhodnout lidi, která stavba se jim líbí víc. Dobře, napište to do komentářů a my se jdeme přesunout na zlatý hřeb dnešního natáčení. A to je 1 hodinová stavba. Tak krásu, už se bojím. Ok, jdeme na to. Ok, besky, a jdem na to. Takže hodina začíná právě teď. Ok, tak teď už mám trošku víc času si to nějak promyslet a už asi vím, jakým stylem se vydám s tímhle s tím hradem. No to je sice pěkný, ale já jsem teda asi zvolil taktiku takovou, že rozhodně časem šetřit nebudu. Chci využít všechen čas a bude to teda fakt velký. Jo, to se těš. Já teďkon doufám, že tady tím hradem ti fakt jako ukážu, že ten nejlepší stavitel jsem tady já. Tak co, jak se na tom? Už máš něco postaveného? No já tady teď zrovna dostavuju už první část teda, ale musím uznat, jako doufám, že to stihnu. Je sice hodina, ale to, co stavím, to budeš fakt koukat. Já se teď dám fakt jako hodně na čas, ale myslím si, že to bude stát za to a že taky budeš koukat, co reálně tady já dokážu postavit. Jako jsem zvědavý, vím, že ty jsi takovej survival guru, zadoval jsem všechny tvé série. No tak mi to můžeš ukázat, jak jsi to nakoukal a jestli postavíš lepší stavbu, než postavím já.
Ty krása, jsem si tady něco rozmyslel, takže musím kousek zničit, takže to mi trochu bere čas. Jo, já jsem taky přemýšlel nad tím, že bych sem tady čas zase trošku zničil, ale říkal jsem si, že jako, tyjo, když už jsem do toho šel, tak do toho prostě jdu a pokusím se to postavit tak, jak jsem to začal na začátku. Tak uvidíme, jak to dopadne. OK, ty krása, hele, já furt jako pracuju na té první věži, máme za sebou prvních 10 minut, takže jsme v šestině. Ty krása, to docela rychle utíká. No a já zatím stále taky pracuji na první věži, ale doufám, že bude vypadat dobře aspoň. Jsem do ní dělal tolik času. Jo, a do jakých barev jsi se pustil teďko nahrát? A využíváš zase klasický šedý, takový ty briky nebo něco takovýho? Jo, já mám takový prostě styl, že využívám furt tohle. Já jsem teďko šel do takového trochu experimentu a nevím, jestli to vypadá dobře, nebo zajímavě. Je to prostě takový, no, budeš muset posoudit sám, ale mně se to docela líbí. Mně se to hodně líbí. Mě napínáš, ty krásu. To jsem teda o to víc zvědavej. OK, pomalu ale jistě, tady začínám dokončovat první věž. Nice, to je super. Já jsem totiž moji první věž dokončil a reálně dlouho jsem nebyl s nějakou stavbou takhle spokojený, jako jsem teďko. No. Tak to pro mě rozhodně není dobrý. Já jsem taky hodně spokojený se svojí stavbou. Ty jinak nezapomeň teď postavit i zavřenou bránu, jo? Aby jsem se jen tak do toho hradu nedostal. OK, dobře. Já ji teď právě stavím a vzpomněl jsem se na tuto i předešlou stavbu, takže bude pořádná brána, wow, OK. A jako rozhodně počítej s tím, že tentokrát už si nenechám líbit, to, že mě tady porazíš. Počítám s tím, to jo. Jsem zvědavý, co v tobě skrýváš celou dobu. Nějakýho profi buildera. Hele, já už mám bránu tak nějak navrhnutou. Wow, to vypadá hustě. Nechci tě tady znervozňovat, ale fakt je to hustý. Trošku mě to znervoznilo, ale dobře. Wow, já jsem fakt překvapený a s tím stylem, co jsem si vybral, protože jsem nikdy nic podobného nastavil, ale jsem jako hodně spokojený. OK, já jako doufám, že se nebudu muset bát. Jako možná bych se trošku bát začal, ale zase to nemusíme úplně přehánět, že jo? Přece jenom ještě jsem neviděl to, co tam stavíš ty, takže se můžu ještě divit. To je extrém. OK, ty krásu, já už tady stavím teda druhou polovinu a pomalu, ale jistě se blížíme i k polovině času, takže mi to nějak takhle vychází. No hele, já jsem teď u třetí věže a ty jo, doufám, že celý ten hrad stihnu, no mám fakt jako velký plán, tak uvidím, snad se to povede, no. OK, jako přeju hodně štěstí, když seš můj protivník. Teda hlavně rád, že to nastavíme v survivalu, to by rozhodně nedopadlo takhle, to by nebylo dobrý. V survivalu bychom se docela zapotili, no. Já jsem vždycky, v každém svém survival světě jsem postavil obří hrad a vím, že to trvalo spoustu času. Těžení cobblestone. Přesně, hlavně to těžení, no. Zabírá čas úplně nejvíc. Ty jo. A jak se na tom jinak teďkon? Ale já jako pokračuju furt. Co právě teďkon stavíš třeba? Teď stavím tady hradby zrovna. Já taky akorát stavím hradby právě a stavím je taky pod takovým nemoc úplně dobrým úhlem, takže uvidím, jak se mi povedou, no. To bude zajímavý. No ale jinak nezapomeň na to, že teďkon fakt máme jako hodinu, takže tam nebude žádný jako představování, představ si, že tady jsou stánky, prostě tam ty stánky musí být, jo. To máš pravdu, jako já si myslím, že bych to mohl stihnout. Hele, máme ještě za 5 minut, to bude přesně polovina, takže možná bych tam mohl stihnout nějaký i ty stánky. Já budu rád, když ten hrad teda dostavím, no teďkon. Musím uznat, že jako tím, jak jsem se rozehřál na těch menších stavbách, tak teď můžu pořádně rychle stavit, takže to je dobrý. Jde ti to, jo, teďko, ne? Jedu tady doslova jako stroj. Právě tak jako vymýšlím úplně nějaký pěkný designy, aby to nějak dávalo smysl, protože jsem si vybral fakt jako docela výzvu, ale taky jsem s tím docela dost spokojený, jako určitě to není stavba, kterou by si viděl jen tak a snad se ti bude líbit. OK, besky, a právě teď jsme v polovině. A jako stavím hodně rychle. Úplně mě až překvapuje, jak moc jsem toho stihl postavit za poslední chvilku. Uvidíme, jestli to bude stačit, no. Já musím teda uznat, že jako stavba té druhé věže mi dala rozhodně zabrat, jelikož snažil jsem se to postavit co nejvíc stejně. Možná by tam nějaký blok lehce ujel občas, ale nemůžu teda říkat zrovna na čem, ale lidi vědí. To jsem zdravý, ty, co tam vyved. Ale musím uznat, že u toho stavění ten čas utíká strašně rychle. To člověku ani nepřijde, už je tak tolik času prostě pryč. No, jako je to hodně nebezpečný. Reálně tady se nepodíváš na chvilku na čas a může být celý čas u konce, takže doufám, že to nějak dám, no.
Já to zpracuju konečně na té bráně, teď už ji teda zavřu. Jo, bránu tu já už mám za sebou, to jsem udělal fakt jako takovou první věc. Teďkon jsem spíš zasekl jako u prodlužování těch stěn, no já jsem si vybral docela dost velký hrad, tak doufám, že se mi podaří celý postavit. Já jsem si taky jako vybral velký, ale myslím si, že s kouskem štěstí bych to mohl stihnout. Okay, besky, já jsem se tady jako teď hodně posunul. To jo, hele, já už mám taky tak nějak hrad hotovej a už jdu dělat tak nějak ten vnitřek, no. Mám tu nějaký nápady, tak snad se mi to všechno vyvede, jak chci. Hele, máme tady teda posledních 16 minut a já teď tady dělám tady prostě cestu, jo, do toho hradu. Chci, aby prostě krásně přivítal tady a pak na tebe mohl zaútočit za to, že mám lepší hrad. Ty kráso. Počkat, tak to je docela drsný, to já bych se taky připravil na ten útok. Samozřejmě si dělám srandu. A dobře, tady teda musím nějak vyzdobit svou cestičku. Je takovýhle vrátka pěkný, OK. To pá krásně, zvířátka, že jo? Je to něco mají? Já se fakt jako snažím, mám nápad jak blázen a uvidíme, jestli se mi to podaří, no. OK, to se mi hodně líbí. A teď tady speciální detail, takový triček builderský. OK, já si myslím, že jako cestu bych mohl mít hotovou, je to celkem v pohodě, no a teď je na čase tady postavit nějaký interiér. To ten čas utíká fakt strašně rychle, jako doufám, že to nějak dám. OK, ty krásu, teď už fakt si musím pospíšit. Jako bojím se, abych to vůbec stihnul. A hrad už máš hotový? Ale hrad, takový jako samotný hrad mám, ale to mě rozhodně nestačí, já to chci mít celek. Já taky, já tu úplně jedu, vytvářím všechno možné, aby to ty fakt bylo jako pěkný, plný života a snad se mi to podaří, pojď, hezky, dráma. Jako každá vteřina je dobrá, tě pokračuje jenom ve stavbě. A přesně za minutu už nám bude zbývat jenom 10 minut, takže budeme v 5/6, když to jsem takhle matematicky, našeho celkového času, takže jako to, co jsem měl teda teprve v plánu, tak asi rozhodně nestíhám. Jo, já jsem teďko hodně spokojený s tím, jak na tom jsem. Sice si myslím, že nestihnu úplně všechno, co jako bych chtěl, ale jako je to fakt hustý. Já to ještě udělám takový menší triček, aby jsem si dokázal vyrůst fakt jako pořádný stromy. Když si sem dáme takhle slaby, nice, OK, tak tu ten strom donutí snad vyrůst do úplně obřích rozměrů a je to tak pecka, OK, tak ten je hodně dobrý. Ty krás, tak teď nevím, jestli se mám bát. Boj se, já už tady jedu tyjo přírodu a za chvilku budu mít toto. Jako, dík, že jsem to připomněl, přírodu bych vám zapomněl. Ne, sakra, OK, tak nic, já už budu mít radši jazyk za zubama, wow, ale jako jsem hodně spokojený, fakt jako hodně. Ještě tady mám nějaký další keříky, to je dozáru. OK, besky, posledních 7 minut. To jo, OK, a tak jo, teď už je to fakt vážný. To musím nějak dát. Tak a tady uděláme takovouhle menší věc. Už ani nebudu říkat, co to dělám. Ať mi to náhodičkou neokopíruješ, to bych přece byl docela narad. Tak já teď nakouknu teda. Oh my god, já jsem úplně genius. Ty jako fakt budeš koukat, co tady vymyslím. OK, ty krásu 6 minut. Já si myslím, že možná to stihnu. Musím se fakt snažit, využít všechny své zkušenosti. Já jsem teda fakt zvědavý, jak ten tvůj hrad bude vypadat. Jako 10 minut a hodina je extrémní rozdíl, takže tam asi fakt jako ten rozdíl bude a doufám, že to bude nějaká hodně epická stavba. To rozhodně. Doufám, že překoná to tvůj. Abych se nebyl tak jistý, ale zase ruku do ohně za to nedám, no. Krásu, ještě, že jsme teda na chvilku povolili na přírodu ten Vorterit, protože jako tohleto, já to teď nemůžu říct, ale tohleto stavět tolikrát tady, to bych asi nezvládl, takže naštěstí jsem to tady mohl takhle párkrát nakopírovat. A aspoň na tu přírodu, jako příroda k tomu hradu vlastně se nějak nevztahuje, takový dozdobení, takže já si myslím, že to není teda žádný podvádění, když to můžeme používat oba. No ale myslím si, že to ten tvůj hrad stejnak nezachrání, takže pohoda. radši nebudu nic říkat, ale já jako dneska si fakt hodně věřím. Prostě stavím, nic jiného nedělám, úplně teď ani nemluvím, já se fakt jenom soustředím. Já tu hážu taky jeden blok za druhým, vypadá to zatím hodně nadějně, jako snad to stihnu, už mi tu zbývá jenom poslední věc, kterou bych sem fakt jako chtěl dokončit. Krásu, jako nejvíc času mi asi zabrali ty hradby. Kdybychom ten Vorterit povolili na hradby, tak si myslím, že to by ty hradby vypadaly rozhodně jinak. To určitě, jako ty hradby, to bylo nejdelší, co jsem kdy stavěl. Kolik máme času? Na poslední minutu a 20 vteřin. Dobrý, to stíhám. Sakra, nemůžu najít blok, dobrý, mám ho. Besky, pokud teď nepokládáš poslední bloky, tak se obávám, že to už fakt nestihneš. Hele, bohužel, pro tebe, pro mě, bohudík, pokládám právě teďko poslední bloky. Okay, pojď poslední kytka, bum, ještě tady, rychle poslední do úpravy. OK, budík zazvonil. Já si myslím, že teda výkon byl z obou stran slušnej, no a jsem zvědavý na tvůj hrad, jako já ho mám fakt masivní. Tak to se těš na ten můj, ty jo.
Tak takhle, abych pravdu řekl, ještě než odkryjem stěnu, tak ten interiér, jako nějak tak jsem to udělal, ale kdybych měl víc často, který mám ještě spoustu křoví, kytek, ty ohniště jsem to měl dělat. Servere, odkryj stěnu. What? Ty kráso. Ty to máš leží strašně pěkný. Jako ten tvůj hrad je úplně obrovský, what the f... Já jsem to hrál hlavně na velikost. Já když udělám hrad, tak musí být fakt dobrý. Třeba na mých survival světech jsem vždycky dělal třeba 300 na 300 bloků, jo. To i víc. Ty krása, ten je fakt úplně masivní, no. Snažil jsem se, ale jako ty to máš tak ale pěkný. Ty barvy prostě, tyrkysová tady, taková béžová, oranžová prostě. Jak se ještě dřevo do toho kombinuješ. Já jsem se pokusil to teďko nějak namixovat a hlavně tady vevnitř, no. Koukej, tady máme dokonce i povolání. A tady tohle je starosta, má klobouk vlastně, jen vidí. Je to fakt jako promakaný do úplně posledního detailu. Můžeš se podívat tady do té fontány. Tam dokonce vidíš peníze, které tam hážou ty vesničany. Oh, no to byl ten detail, který jako jsem tady skoval před tebou a jako vypadá to podle mě pěkný. Hele, tady vidíš dokonce, že se tady rozmnožujou, že se jim to fakt jako líbí. Jo, jako přesně něco takového jsem měl v plánu i já, ale jelikož mám prostě ten hrad tak moc masivní, tak jsem neměl šanci to stihnout, ale ty jezírko. Přesně takhle. A přesně ty všechny výzvy, to bys tam taky měl v plánu. A tady máš nějakou asi na legální žírnu, jo? Co to je? Jo, taková... tam je vysoký plot, tam vlastně není vidět, takže to musíme řešit. Asi můžeme se jít klidně podívat na ten tvůj, že jo? Ale tak rozhodně můžem a tohle se mi fakt líbí. Ty, ale koukám, děkuju, že to nemáš nějaký useklý desky. No, tam je právě, hele, když projdeš portálem, tak za ním je druhá část toho hradu, ale je, on se teď zničil. Je, okay, no tak nic. To vám teď nemůžu, ale nevadí, jo. Tak to je hustý. Tak se jdeme podívat na tvůj. Tak se jdeme podívat sem, no. Ty jo, hustá brána teda. Dal se na moje slovo a docela se tu pošéfil s tou bránou, to se mi fakt líbí. No a tady je teda pěkně chudý vevnitř, no, jako je to velký. Nějaký stromy tady teda jsou, domeček. A má ten baráček interiér? Nemá interiér, bohužel. Ajajaj. To byl právě tvoje věc, kterou jsem stavil na ty poslední minuty časovače. Hele, ale jako já si myslím, že když nebudeme chodit dovnitř, ale kudnu se tady zvenku, tak ten tvůj tyhle ten je barevný, jak máš tu růžovou zelenou střechu, to se mi fakt líbí ten tvůj. A já mám prostě klasický medieval, válečnej prostě. Jako mně se líbí tyto věže, jak jsou úplně obrovský. A tady české vlajky? No jasně, to jako plusí bude. No, uvidíme. Já doufám, že teda lidi budou hlasovat spíš pro ten můj, protože jsem se s tím fakt vyhrál a zkusil jsem i jít do takového diskomfortu a zkusit takovýhle zajímavý barvy, ale no, to není na mě, to asi budou muset rozhodnout diváci. Co já se doufám samozřejmě, že budou hlasovat pro mě, jelikož jsem tady celou hodinu v kuse klikal, spamoval to tlačítko, doteď mě z toho bolí ruka, jelikož prostě tolik bloků položit, to není sranda, ale musím uznat, že ten tvůj je fakt pěkný, máš to strašně krásně barevný a kdybychom měli víc času, tak přesně takhle by to vypadalo vevnitř i u mě. Ale jo, jako aspoň jsou oba v odlišném stylu a lidi mají o čem rozhodovat, ten tvůj je oproti tomu takový dítě malinký, ale jo, rozhodně jsem si hraní tady užil a pokud lidi chcete nějaký další pokračování, tak dejte 1000 lajků. Yes, 1000 lajků a zase se pustíme do nějakého takového šíleného stavění a uvidíme, co postavíme příště. Přesně tak. A jo, mějte se krásně a zatím čau. Zatím čau. Tak lidi, a to bude pro toto video vše. Doufám, že se vám líbilo a pokud jste dokoukali až sem, tak napište do komentářů hashtag Vánoce jsou tady a zatím čau.